Tak tady vidíte následky našeho experimentu, co se stalo. Tak, tady máme kečup s mlíkem, tady měkký sýr, tady hostice, tady kečup s hosticí, olej, marihuánka, i červená paprika, nebo jak se to jmenuje. Matěj! Šťáva s aktimelem. To nevím, co to je, puding! Nevím, co toto je, to je nějaký hnus toto. A toto taky nevím, co je. Matěj, koření. Tak, a my jdeme na to. My jdeme na to. Lidi, my jdeme na to!